Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks. Věřím tomu, že spousty hráčů si už od včerejšího dne láme hlavu nad tím, co se to tady objevilo v garáži. Když se podíváme dolů doprava pod parametry našeho tanku, můj oblíbený kl tak tu máme nějaký procenta. To jsme si vysvětlili už v minulém videu, že to je vlastně odpočítávání do té chvíle, kdy započnou velké oslavy, ale je tady k tomu i nějaká hádanka. No, něco jako hádanka a včera tu byla nějaká jiná, takže o co vlastně jde? Co to tady máme? Máme tady napsáno teďka tohleto. Toto číslo bylo extrémně oblíbené u sovětských a tanků. Když z něho odeberete jedničku, dostanete číslo, které často používali Němci. No, takových čísel může být strašně moc. Jako fakt. 76, nebo třeba SU101. No, prostě je to fakt hodně, že jo. E, pokud jsem slyšel správně od určitých lidí, tak správná odpověď je. 76, jako SU-76, protože když se podíváme na ruský stíhače tanků a podíváme se na SU-76 M a rozklikneme si detaily o vozidle, tak tu je napsáno, že to je lehké vozidlo se 76 mm dělem, které bylo nejvíce vyráběným sovětským dělostřelectvem. Jo, prostě opravdu nejvíce vyráběným, takže... Dalo by se říct, že tohle číslo sověti používali na TD úplně nejvíc a když dáme teda jedničku pryč od toho, tak nám vznikne SU-75 asi takhle nějak by to mělo být. A to číslo mělo být teda 75. téhle hádanky. No ale co je důležitější, je to, že z těch hádanek bychom měli získat nějaký bonusový kód. Víte, já fakt přesně nevím, jak tohle to funguje. Jak je to myšlený? Jestli prostě teďka během několika dní se objeví několik hádanek a ze všech těch hádanek nám vznikne jedno číslo, což bude nějaký ultimátní bonusový kód, nebo jako každá hádanka má svou odpověď a ta odpověď je prostě ten bonusový kód já fakt přesně nevím, jak to funguje, jo? A co jsem tak postřehl, tak spousty hráčů je na tom podobně. Že neví, co se to děje, jak to funguje a co to má vlastně být. No ale co je důležitější je to, že už od včerejšího dne můžeme aktivovat nový bonusový kód, na který se v tomto videu společně podíváme. Takže pojďme přímo na hlavní stránky, kde bonusový kódy můžeme uplatnit. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky, na místo, kde můžeme samotný bonusový kód aktivovat. A vy ho už v tuhle chvíli můžete vidět. Skutečně, je to bonusový kód 1357, nebo 1357, no a možná to schodou okolností vychází na AMX 1357, a nebo taky možná ne. Dobře, já fakt přesně nevím, jak tohle to funguje, jo? A spousty hráčů se tak jako spíš jenom dohaduje o tom, jak by to mohlo fungovat, jestli to je teda odpověď na včerejší hádanku, nebo je to teda nějaký to jakoby, že odpovíte na všechny ty hádanky, i na ty hádanky, které teprve měly být, jo? Protože oni už se tak nějak jako dostali ven, jo, už někteří lidi vědí, jaký hádanky to přesně budou, což jako je fakt divný, ale hádám teda, že ty hádanky jsou někde prostě v souborech World of Tanks a někdo to prostě vyhrabal, vzal, zveřejnil, no a prostě vychází z toho číslo nějakým způsobem 1357 nebo 1357, což by měl být bonusový kód, který když si aktivujeme, tak dostaneme nějaký ty věcičky úplně zadarmo. Pokud by někdo z vás přeci jenom nevěděl, jak aktivovat bonusový kód, tak dávám odkaz na aktivaci tohoto bonusového kódu dolů do komentářů, jo? Hodím ho tam hnedka nahoru, tady si to již tak na to klikněte, hodí vás to přímo na tuhle stránku, jenom se nahoře napravo přihlásíte a už to můžete aktivovat opravdu přesně nevím, jak to s tím je. Důležitý prostě je, že tohle je bonusový kód, který funguje a to si myslím, že to je to podstatný. To, co potřebuje každý vědět, že jo? No tak pojďme ten bonusový kód společně uplatnit. Ať se můžeme podívat na to, co za něj vlastně je za odměny. Chvilku se nám to samozřejmě bude načítat, jo, stačí chvilku prostě počkat. A už tady je, děkujeme vám, kód Wargamingu byl aktivován. Takže v tuhle tu chvíli jsme aktivovali tenhle ten bonusový kód 1357, o kterém teda spousta lidí psalo i na mém Discordu, takže pokud chcete fakt jako co nejrychleji svědět nový bonusový kód, nezapomeňte se přidat na náš Discord, který najdete dole v popisku. My už ale teďka pojďme zpátky do garáže a pojďme zjistit, co jsme dostali. Vrátili jsme se zpátky do garáže, no a pokud si tady teda rozklikneme teďka oznámení, tak bychom tady měli mít nějaký suprový odměny, že jo? A to tady taky máme, no paráda. Máme tady účtenku, jasně to... Že nám prostě něco dali. Přidáno do skladu spotřební doplňky automaticky hasící přístroj pět kusů a jedna záloha další zkušenosti za bitvu teda nevím přesně na kolik procent ta záloha je, to tady napsaný není a tím, že mám tolik záloh, to asi ani nezjistíme, co, ale jo, jedna záloha na XP, na zkušenosti a pět spotřebních doplňků, velký hasičáky. Tak když nic jiného, tak hasičáky můžeme prodat za 50 000 kreditů a ještě si užít nějakou tu zálohu na XP, že jo? Jako, proč ne? Já si myslím, že to je fajn odměna jenom za to, že aktivujete nějaký bonusový kód. Já teda v následujících dnech budu sledovat, jestli se neobjeví nějaký další bonusový kód, pokud se objeví, určitě o nich budu informovat, takže nezapomeňte, že pokud nechcete prošvihnout žádný další bonusový kód, tak určitě tady u toho YouTube kanálu si dejte odběr, nastavte si tam i zvoneček, ať vám prostě neuteče žádný další video. Já doufám, že vám tohleto video udělalo radost, že vás potěšil takovýhle bonusový kód, jenom ještě teďka e, přesný čas říkám, kdy ho testuju, kdy ještě funguje, je to 15.4.11.40, v tuhle chvíli tento bonusový kód funguje. Občas se mi stává, že někdo přijde na dva roky starý video a napíše mi, že ten bonusový kód už nefunguje. Tak teďka zdůraznuju, že tento bonusový kód jsem uplatnil 15.4. v 11.40, aby mi to za rok někdo nenapsal, že tenhle kód už nefunguje. Bylo no, mi jasný, že za rok asi fungovat nebude, že jo? <laughs> Dobře, doufám, že se vám tohleto video líbilo, že vám udělalo radost. Pokud ano, ohodnočte ho velkým palcem nahoru, hoďte tam ten like, protože to se udělá velikou radost mě. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet, napište mi nějaký super komentáře, napište mi, jestli tenhle ten bonusový kód jste si aktivovali a jestli vám fungoval. Jo, všichni to tam napište, kdo to aktivoval, jestli prostě, jo, fungovalo mi to, nebo už mi to nefunguje. Ať můžeme i společně sledovat ten čas, kdy to přestane fungovat. Dobře, doufám, že všichni, co koukáte na toto video, to aktivujete včas, jo. Takže tak. Já si vaše komentáře, jako vždycky, pročtu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a zatím, ciao!